Čau, vítám vás u dalšího dílu Gear & Beer. Dneska se podíváme zase na jednu věc, kterou máme v testu. Upozorňuji, nejedná se o test, takže kdo čekal test, může vypnout. Je to pouze ochutnávka, nebo respektive takový představení, co aktuálně testuju. Stojí to přede mnou, všichni poznáváte. Než se k tomu ale dostanu, tak si otevřu pivo. Abych neměl vyschlo v krku. A napiju se. Takže jdeme na to. Pravděpodobně každý z nás toto kolo viděl. Největší reklamu mu udělal Aaron Gwin loni v Leogangu, když na tomhle kole pár metrů od startu přetel řetěz a dokázal tento světový pohár ve sjezdu vyhrát. Stalo se to poprvé, co někdo ve sjezdu vyhrál světový pohár. Jestli to bylo kolem nebo Aaronem Gwinem, nedokážu posoudit, asi obojí hromady. Ale když jsme u sjezdáku, tak mi napadá, že jsem jako velice kvalitní investigativní novinář pátral po nějakých informacích o českém poháru ve sjezdu. Nedopátral jsem se, použil jsem cestu standardní, to jest dotaz e-mailem na oficiální e-mailovou adresu, která je zveřejněná na webu Pohár MTB. Bohužel zatím odpověď nepřišla, ale co není, může být, jsou to teprve 3 týdny. No ale to je věc jiná, to nechme být. Jdeme ke kolu. Jedná se tedy o Specialized Demo S-Works. Je to nejdražší kolo, který si v podstatě sériově můžete koupit. Bez pár korun je to čtvrtmíče. Kompletně karbonový, jak přední karbonový trojúhelník, tak zadní stavba i přepákování. Vidlice RockShox Boxer. Pouze ve verzi, ještě se pojistím, ve verzi Team. Na kole za 250 tisíc by už mohl být i World Cup. Tlumič ze Švédska, Ohlins. Ale čím je tohle kolo specifické, je zadní část předního trojúhelníku, a sice chybějící jedna sedlová spěra. Důvodem, proč Specialized tohle kolo nebo tuhle variantu udělal, nevím, tento důvod nevím, ale myslím si, že to byla prostě jenom ukázka technologie. Jsme tak dobří, že můžeme udělat zadní stavbu pouze, respektive zadní část předního trojúhelníku pouze jednonohou, a tím prostě chtěl ukázat, jak je Specialized výjimečný. Samozřejmě toto řešení neuvěřitelně prodražuje výrobu i vývoj. A jestli je natolik revoluční oproti standardní klasické koncepci, je velkou otázkou. Ale že se jedná o neotřelé řešení, je bez pochyby. Letos na nedávno skončené výstavě Taipei Show, kde se prezentují všichni výrobci kol, komponentů, rámů. Jeden z největších OEM výrobců, což je Astro Engineering, předvedl All Mountain kolo, které má stejně zavěšenou, respektive stejné řešení trojúhelníku předního. Tam sice se jedná o virtuál, tady u Specialu je to klasický FSR-ko. Je trochu upravené oproti těm předchozím, ale je to víceméně to samé, co bylo předtím. Co se týče volepu, tak jsem říkal, všechno na karbonu, snad karbonová sedlovka by mohla ještě být. Kola jsou ze stáje Specialu, roval, pláště taky od Specialu, výbava od SRAMu, co se týče brzd, RSDH, převody, kliky X0, X0 shelter, sedmičková kazeta. Co víc k tomu kolu dodat? Vyzkoušíme a dáme vědět.